den, vítám vás u další epizody Hypotékastu. Dneska to bude solo epizoda a chtěl bych se s váma podívat na takový příběh mýho typického klienta. Je to mladá rodina, žije v Praze, žije v menším bytě a chtěl bych vlastně vám ukázat, co všechno se jim honí hlavou. Takže v první fázi vás trošku uvedu do toho kontextu, jaká je ta jejich situace. Potom se podíváme na ty otázky, na které vlastně hledají odpovědi, na ty obavy a strachy, které tam ohledně řešení situace mají a na konci z toho vyvodíme nějaký závěr. Monika je chytrá, úspěšná ženská, která žije společně v domácnosti se svým manželem uh, Filipem. Filip je programátor, uh, pracuje na ičo a mají dvě malé děti. No a vlastně řeší co, co a jak dál, protože koupili si před lety menší byt, žili v něm nejdřív sami, potom se jim narodilo první dítě. No a teďka vlastně po narození toho druhého dítěte tak zjišťují, že už tam nemají klid, už tam nemají to soukromí, už tam nemají moc životního prostoru a zjišťují, že vlastně nejsou až tak úplně šťastní, co se týká toho vlastního bydlení a co se týká toho domova. No a oni se jim hlavou spousta věcí, neví, jak si to zhodnotit, jak na to odpovídat, neví, jestli vůbec je pro ně cokoliv jako realistický, ale jenom tuší, že že musí udělat nějakou významnější změnu, protože to začíná být v tom současném stavu neúnosn. Samozřejmě, když začínáte společně bydlet, tak malý prostor není žádný problém, není to překážka. Můžete v klidu bydlet klidně v 1kk nebo jedna. V momentě, kdy pak přijde první dítě, tak v zásadě ty dva pokoje už jsou nutnost. Já vím to z vlastní zkušenosti. My jsme s manželkou začínali v jedna jedna bytě. Bylo to úplně v pohodě, pak se nám narodil malej a vlastně jsem zjistil, že ten životní prostor vlastně chybí. Člověk musí chodit do práce, tam v té fázi to bylo samozřejmě na mě, manželka byla s malým doma, starala se o něj a já jsem najednou zjišťoval, že jsem čím dál tím méně vyspalej, pak jsem se musel přestěhovat z ložnice, ale tím, jak jsme neměli žádnou další místnost, tak vlastně to byla ložnice s obývákem dohromady. Já jsem chodil spát vlastně do kuchyně a v ten moment jsme si řekli a dost, prostě musíme to vyřešit. No a tady ten pár typický můj v Praze, tak to má většinou úplně stejně. Prostě mají nějaký vlastní bydlení. Je ve finále úplně jedno, jestli tam na něm je nebo není hypotéka, Samozřejmě, když není, tak je to mnohem lepší. Ve finále ale ten pár taky může žít jenom v nájmu. Takže prostě je tam ta situace toho, že se potřebují přestěhovat do něčeho většího. Že mám malý bydlení, jedna KK, dva a už se tam prostě nevejdu. A v momentě, kdy se dostanete do stavu, kdy už víte, že to není únosný, tak je dobré to začít řešit. Protože to možná nepůjde vyřešit hned. Možná se budete muset na nějakou dobu uskromnit. Možná budete muset tu svoji situaci připravit. A ne vždycky je dobrý, nebo ne vždycky dává smysl uh, to řešit jako zkratkovitě, rychle a nemít úplnou jistotu, že to dokážete celý zvládnout, zafinancovat, případně se přestěhovat. Já jsem tady sepsal nejtypičtější otázky nebo nejtypičtější dotazy a obavy, se kterými se setkávám u podobných případů. Teďka vždycky jednu přečtu a pak k tomu zkusím dát nějaký drobný komentář. To, co teda často lidi řeší, tak je financování. Mají už třeba v současné chvíli svoji nemovitost, mají na ní nějakou menší hypotéku a řeší, jak se dostat ke koupi toho vlastního třeba vysněného domu, případně bytu. To je věc, která je velmi individuální. U někoho stačí bonita, kterou v současné chvíli mají, na to, aby si dokázali pořídit další nemovitost. A pak samozřejmě mají volný pole působnosti, můžou si vybrat v pohodě banku, můžou si případně vybrat i, uh, jestli třeba prodají tu nemovitost původní nebo neprodají, nechají si třeba tu investici, jestli má smysl potom uh, s tím pracovat nebo ne. Nedá se říct bez nějakého hlubšího kontextu, která z těch varianty správně, to říkám úplně na rovinu. Ale financování si myslím, že je jedna z těch úplně největších, nejpalčivějších věcí, kterou každá podobná rodina musí vyřešit. K tomu financování potom samozřejmě, nebo s tím souvisí hodnota vlastních peněz, vlastních zdrojů, kterým máte a který můžete použít v rámci té transakce. A v momentě, kdy máte ještě další vlastní peníze, tak velmi často nemusíte tu nemovitost prodávat, pokud vaše příjmy dostačují na to, abyste si vzali hypotéku v dostatečné výši. V momentě, kdy ale nemáte vlastní zdroje, ale máte vlastní nemovitost, tak můžete tou nemovitostí ručit. A teď je otázka, jestli je čistá, to zná bez hypotéky, anebo jestli na ní nějaká hypotéka vázne. V momentě, kdy je čistá, opět máte volný pole působnosti a můžete si vybrat jakoukoliv financující banku pro ten nový záměr pro nákup toho domu nebo bytu. Ale když tam hypotéka je, no tak jediná schudná varianta je použít stejnou banku, protože tam nejde dát další zástava. Respektive žádná banka by nechtěla si stoupnout na druhý místo v rámci zástavy, ani ta vaše první banka by vám to nechtěla pravděpodobně umožnit. Takže v tu chvíli už jste limitovaný na jednu konkrétní banku a tam musíte zkombinovat ten účel potom s bonitou. V momentě třeba, kdy ta bonita nevychází, no tak teda nedá se dělat nic jiného, než třeba zrefinancovat ten původní úvěr a vzít si ten druhý u jiný banky. A nebo teda v tom konečném řešení můžete tu nemovitost prodat, splatit původní hypotéku, mít nějaký cash a ten použít na nákup té další nemovitosti. Takže je to velmi variabilní a je potřeba s tím umět nějakým stylem pracovat. Bohužel pro vás pravděpodobně bude dost složitý zjistit, jaká z těch variant pro vás je vůbec realistická, anebo jestli teda, kdo uh, to říct, jestli máte ty možnosti nebo nemáte. Proto bych doporučil, obratě se na vašeho finančního poradce, hypotečního specialistu a Ideálně někoho, jako, kdo má prostě zkušenosti z toho trhu a má ten trh pod sebou celý, kdo není jenom ten bankéř nebo bankéřka z vaší banky, protože tam se může stát, že to nepůjde, ale to neznamená, že to na tom trhu neexistuje řešení, jak tohle udělat. Další věc, která se teda spoustě lidem honí hlavou, tak je, jestli si vůbec tu současnou nemovitost mají nechat. Jestli není vhodnější prodat. Když už teda se bavíme o tom nemovitostním trhu, tak se jim taky honí hlavou, jestli náhodou není teďka blbá doba na to, aby si koupili nemovitost. Nebo naopak, aby prodali teď nemovitost. Jestli třeba nebude teďka lepší si koupit nemovitost a současnou nechat, ale s tím výhledem, že ji třeba za čas prodám. Nebo naopak. Zase, vyhodnocuje se to vždycky v kontextu té současné doby situace nějakého trendu a výhledu, ale jsou to věci, které je potřeba řešit a které napadají téměř každýho. Co pak bývá velmi často problém, tak je, jak tu situaci vyřešit dočasně v momentě, kdybyste museli prodat to vaše bydlení, abyste se dostali k tomu novému. Protože spousta lidí nechce řešit přechodnou variantu, že by se přestěhovali do nějakého nájmu, případně k rodičům a pak se za chvíli zase stěhovali znova, protože vlastně potřebují prodat tu nemovitost, mít z toho ty peníze a díky tomu se dostat tý další. To je něco, co prostě vnímá úplně každý, protože já už jsem se stěhoval v životě hodněkrát, sám si umím představit, jak je to komplikované, sám si umím představit, že mě to vlastně štve se stěhovat třeba během roku dvakrát, ale někdy to jinak nejde. Pak je tady případně produkt, který má česká spořitelná. Je to překlenovací hypotéka. A ta je dělaná přímo na tohle. To znamená, ona dokáže využít ty peníze, které vy máte, máte alokovaný v té vaší nemovitosti, dokáže vám dát ten cash a díky tomu vy můžete jít a koupíte jinou nemovitost. Samozřejmě vám musí stačit bonita. Nebo je to potom situace, která se dá řešit v rámci třeba, tady byl můj kamarád a známý uh, Marek Macura ze společnosti Můj, která má vlastně produkt na tohle. To znamená, ona vám dokáže půjčit peníze vůči určitý vaší nemovitosti, vy si potom koupíte novou a tuhle prodáte, vrátíte jim peníze, něco si za, za to samozřejmě oni nechají, ale uh, ten rozdíl třeba mezi tou kupní cenou a tím, co jim vracíte, o tom zase zůstane vám. Takže to jsou všechno věci, které se dají řešit, jenom je potřeba o nich mluvit a přemýšlet dopředu. Samozřejmě pak tady jsou nějaký právní aspekty, to znamená podívat se na to, Jakým způsobem to ošetřit, jak udělat, aby ta transakce pro vás byla bezpečná. Nedej Bože, třeba uh, tu původní nemovitost vlastní jenom jeden z vás, on do toho vložil peníze, pořídil ji třeba uh, ještě předtím, než jste se dali dohromady, nebo dostal uh, tu nemovitost darem, jo? nebo naopak, prostě jenom jeden z vás má našetřen peníze, ten druhý je prostě nemá. Teď je to ještě jiný, jestli jste nebo nejste manželé. Prostě právní stránka věci je vždycky složitá. A zase doporučuji, vemte si k ruce advokáta, který se věnuje ideálně nemovitostnímu právu a má zkušenosti s tím majetkovým vypořádáváním se. Protože ten člověk je pak schopný vám poradit, nasměrovat vás a říct vám, hele, tuhle situaci byste mohli řešit takhle. Samozřejmě není to žádná podmínka pro to, abyste se k tomu dostali k té nové nemovitosti. Já bych to významně doporučil. To, co potom řeší zase spousta uvědomělých lidí, tak jsou jejich děti a případná škola, školka a to, jakým způsobem uh, se dá udělat ta změna. I jak moc to může ovlivnit ty děti. Jo, teď je to o tom, jsou ty děti hodně introvertní, blbě navazují vztahy, nebo jsou naopak extrovertní a kdekoliv jako zapadnou. To byste vlastně měli taky zvážit, protože ano, jedna věc je to, že, uh, že se stěhujete, ale třeba už s výběrem lokality by to mělo být o tom, jestli to neublíží potom těm vašim dětem. Nebo minimálně takhle se na to dívám já a spousta z mých klientů, kde jsme tohle téma otvírali a řešili, za mě je důležitý, aby, aby ty děti se tam potom cítili dobře, protože když se tam oni nebudou cítit dobře, tak vy to potom taky poznáte. Jo, to se vám prostě vrátí. Takže tohle je třeba jedna z věcí, kterou spousta lidí řeší, ale naopak dost lidí to ani nenapadne, že by to vůbec měli zohlednit. Takže to je takový jako typ navíc. Jsou tady podle mě takové poslední dvě otázky, a to je načasování. To znamená, kdy, co, jak, jaká je vlastně celková timeline toho procesu. Prodeje, koupě, případně jenom teda koupě. Prostě jak to udělat, tak abych dokázal všechny ty jednotlivé věci skloubit dohromady. Někdy je to lehčí, někdy je to složitější, ale vždycky je potřeba si udělat velmi dobře jasno. V případě, že tam je potom potřeba nějaký ještě rekonstrukce, do vybavení, do třeba pokud je to developerský projekt, tak prostě mít jasno v tom, kdy, kde, jak, co udělat, tak aby se vám právě nestalo, že se dostanete do situace, kdy najednou jste bez bydlení. Už jsem to zažil, když se mi třeba ozvali vlastně jako cizí lidi, ne moji klienti, že se do téhle situace dostali a jestli bych jim to uměl pomoct, poradit, jestli bych dokázal něco jako vymyslet, v tu chvíli se ty věci řeší strašně špatně. Jo, to jsou věci, kdy byste fakt měli mít promyšlen dopředu, mít nějaký záložní plán a v momentě, kdy vidíte, že to směřuje k tomu, že to nedopadne podle vašich ideálních představ, tak prostě při přikročit k tomu kroku číslo dvě a udělat to tak, aby to pro vás nemělo žádný negativní dopady. No a poslední taková důležitá věc jsou náklady na vybavení toho domu nebo bytu a případně náklady na to vystěhování se nebo přestěhování se. Opět jsou to položky, které prostě můžou jít do nějakých 100 tisíců korun. Záleží na tom, jak jste, jak jste jako náročný, ale dost často pozoruju, že to jsou vlastně věci, na kterýma se máme rukou, hlavně, aby se ta nemovitost nějakým stranem koupila. A potom vlastně zjišťuju, zjišťu, že Nemám tam ty věci, které bych si představoval, nemám tam tu kuchyň. Jo? Nemám tam tu rekonstrukci, nemám tam tu podlahu, kterou bych chtěl. A najednou vlastně, když už tam žiju, no tak se mi do toho nechce, protože by to pro mě byl zase velký diskomfort. A to je opět věc, kterou třeba my teďka s manželkou řešíme, protože se nám možná povede konečně koupit nějaký dům, ten dům potřebuje rekonstrukci a my vlastně potřebujeme naplánovat tu rekonstrukci tak, ideálně na léto, aby jsme dokázali buď si najít na třeba měsíc až dva přechodný bydlení anebo aspoň být někde prostě v hotelu, tak aby jsme tu situaci měli šanci zvládnout, aby jsme měli šanci to celé zrekonstruovat najednou a pak vlastně se tam nastěhovat a mít to celé hotový, protože neumím si moc představit, že to budu řešit za chodu v momentě, kdy tam vlastně jako žiju a u toho dělám nějakou větší rekonstrukci. To, to je vlastně něco, čeho já se osobně taky hrozně děsím. Samozřejmě těch věcí asi, co se honí hlavou člověku, který je v podobné situaci, bych, bychom našli víc. Pro ilustraci si myslím, že to stačí a samozřejmě v momentě, kdybyste se v něčem podobným našli, tak Zkuste najít někoho, kdo už si tím prošel, zkuste najít někoho, kdo ví, jak v tom chodit, kdo je schopný vám pomoct a poradit, protože velmi často ten výstup z podobných schůzek je takový, že to všechno vypadá mnohem hůř na první pohled, než to potom ve skutečnosti je. Že dost často to má nějaký poměrně jednoduchý a elegantní řešení. Jenom vás to prostě nenapadne. Takže když už potom máte ten kontakt s někým, kdo si tím prošel, kdo umí v tom chodit, kdo už to zažil, tak vám ukáže jednotlivé cesty, dokáže se možná od toho vašeho problému trošku oprostit a ve finále zjistíte, že je to realizovatelné. Jsou tam určitý kroky, které je potřeba splnit, ale to už potom samozřejmě na každý mysli, jestli se mu do toho chce, nechce, případně jestli ta situace je na to připravená. Z mojí strany je to dneska všechno. Já doufám, že ta epizoda pro vás měla nějaký přínos, protože. Pro mě osobně, když jsem ji připravoval, jsem si sám u toho uvědomil některé věci, které je potřeba řešit, ať už s mýma klientama, nebo případně u té naší situace jako osobní. A v momentě, kdy byste chtěli slyšet můj názor nebo se pobavit o tom, co je pro vás reálního, tak se nebojte ozvat. Kontakt na mě najdete na mém webu tomasrusnach.cz a samozřejmě pokud už tam budete, můžete si stáhnout třeba nějaký e-book, případně se podívat na nějaké další epizody anebo si přečíst nějaký článek, protože těch informací o hypotékách je tam opravdu hodně. Z mé strany opravdu všechno, já vám děkuji za to, že hypotékast posloucháte, že ho odebíráte, že na něj reagujete a mě to dodává potom vždycky obrovské množství jako energie do té další tvorby, která už trvá vlastně čtyři roky, takže díky moc za to a mějte se fajn u další epizody.